Friday, my night, flashing street lights. Let's get this old town dancing. Leave your troubles behind. Čau lidi, jak to jde? Nazdar, Dané. Ahoj. Všechno v pohodě, zrovna koukáme na chorvatskou písničku letošní Eurovision. A co na ní říkáte? Super, pojď se s náma koukat. You'll have a good time. Podívej, tady píšu, že název Celebration byl vybraný v souvislosti s plánovanou žádostí Chorvatska o přijetí do Evropské unie v roce 2011. Vážně? To jsem nevěděl, že se Chorvatsko letos uchází o vstup do EU. Ale tam se nepíše vstup do EU. V tom je nějaký rozdíl. Víš vůbec někdo z vás, jak se určitá země může stát členem EU? Já ano, vysvětloval nám to učitel. Dobře, pane Moudý, můžeš nám to tady vysvětlit, abychom to všichni pochopili? Zase to docela složité. No ano i ne. Můžete mi dát 8 listů papíru a já vám to vysvětlím. Myslím, že ti na to nebude stačit ani toho. A nezapomeň, že si máme za hodinu sejít s ostatními. Ale prosím tě, nepřeháněj. Všechny potřebovat nebudu. Dejte mi 5 minut. Tak povídej. Takže, první, co musíte vědět je, že se Evropská unie vyvíjí už několik desetiletí a skládá se celkem ze 27 členů. Ale stále je otevřena novým žádostem o vstup. Prakticky každý stát, který respektuje principy svobody, demokracie, ctí lidská práva a základní svobody a právní normy, se může ucházet o členství. Země, vezmeme Chorvatsko jako příklad, které usiluje o členství v Evropské unii, podává žádost o členství Radě Evropské unie, kde jsou zastoupeny vlády všech členských zemí. Evropský parlament a parlamenty členských států musí být také o této žádosti informovány. Ale předtím, než Rada Evropské unie rozhodne, zda žádost přijmout nebo ne, a uznat zemi jako kandidáta, musí požádat Evropskou komisi o určitou radu. A pokud se komise vyjádří kladně a Rada se jednohlasně dohodne na vyjednávaném mandátu, oficiálně se otevírá jednání mezi kandidátskou zemí a členskými zeměmi. Jednání, o tom se ve skutečnosti jedná. Já vím, že tenhle výraz může být zavádějící. Vstupní jednání jsou o podmínkách a vhodném okamžiku přijetí kandidáta, realizaci a aplikaci EU pravidel. O těch se jednat nedá. To dává smysl. Pokud chceš hrát hru, pravidla musí být jasná a stejná pro všechny. Dobře, to je důvod, proč tak dlouho trvá splnit všechny podmínky a přijímací kritéria. Přesně, ale jakmile jsou splněna kritéria a uzavřena vyjednávání, návrh dohody o přijetí může být uzavřen. Poté musí být podepsána každým členským státem a kandidát, o kterém byla řeč, se stává vstupující zemí. Poté každá členská země a sama vstupující země musí podle postupů stanovených v jejich ústavách dohodu o přijetí ratifikovat. Také Evropský parlament, jehož členové jsou voleni přímo občany Evropské unie, musí vyjádřit svůj souhlas. A je to. EU může přivítat nového člena a všichni můžou slavit. Přesně jako v té písničce. Ale počkej, ta stránka píše o chorvatské žádosti. No co na to mám říct? Oni to nazývají žádostí místo přijetí. Existuje spousta termínů, když se hovoří o rozšiřování Evropské unie. A často se nepoužívají správně. Teď tomu rozumíme lépe. Jen pro vysvětlení. Chorvatsko žádalo o členství v EU v únoru 2003. No, ještě si o procesu rozšiřování musíme hodně učit. Stejně jako o státech západního Balkánu. Step you take.